Takže, jednoduše, dlouho jsme se neviděli, já jsem dement, já to nechci nějak obkecávat, začnu vydávat zase samozřejmě víc, mám více nápadů na videa, budu jiné videa než jenom hraní, ale teďka jsem chtěl prostě si zahrát tuhle hru, protože už jsem si to mega dlouho chtěl zahrát, jo. Je to docela prdel, dopaminová sranda, prostě určitě se na to baví dívat, baví tě to hrát, baví se na to dívat, prostě je to fakt jako dobrá hra podle mě, takže tak, a to je všechno, co bych tomu asi řekl, jenom bych tomu řekl, že teďka chci vydávat víc, chci vydávat jiné videa než jenom hry. Dobré, to by stačilo podle mě na začátek úplně klasicky sračky, takže jdeme rovnou do toho prostě. Tady hulíme prasa. Takže při téhle hře se vůbec nepoužívá ta klávesnice, jenom myška. Prostě kupuješ jakoby losy, jo, kupuješ losy a stíráš do té doby, než prostě něco vyhraješ a kupuješ další a ještě lepší losy. Ta hra je podle mě nekonečná, tady je strašně moc losů, strašně moc verzí a samozřejmě to všechno vysvětlím. Na začátku nemáš prachy, jo, máš 0 korun, musíš umývat talíře tady za $2. Ale bacha, jak ty umíješ ty talíře potom? Jak ty umíješ potom ty talíře? Aha, víš, teďka jsem třeba odemkl koš. Já už jsem to samozřejmě hrál, už jsem to samozřejmě zkoušel, takže vím, co tady jakž takž bude, ale uvidíte, je to fakt jako prdel, jo. Nebo spíš prdel, je to fakt jako dopaminová sranda, protože ti to hází dopamin jako strašně ti to zvyšuje dopamin. Potom tady gamblí, že jo, to je prostě gamble a gamble je samozřejmě dopaminová věc, že? Serotonin na kokot úplně se ti zvyšuje celé tělo, ty vole, ti má odlétá. No, takže tak, teď už máme dokonce $3, ale bacha, máme 10% šanci, že nám to jebne ten talíř a máme minus $3, což se asi nestane podle mě. Tady na začátku se to ani nestává, já jsem to úplně resetnul, takže tady se to nestane, volá nám zvrť. Unavený ze své práce, mám pro tebe perfektní věc. Tikety. A jsme tady, máme to. Takže máme $12, koupíme rovnou tiket za $10 a rovnou se třem 50% na $10, výborně vyhráli jsme to, co jsme koupili, takže to nic. A teďka budeme prostě stírat, kámo, a vydělávat. Prostě budeme gamblit do té doby, než nám padne něco lepšího, kámo. Samozřejmě. Je to tady. 25, výborně. A ty levely, ty tikety se levelí. Jo, teďka nám pošle, jakoby, můžeme si vylepšit Scratch size, to si rovnou vylepšíme. Scratch luck, což je taky výborná věc, protože máš jakoby větší šanci a větší štěstí, že ti padne to větší procento, teda to menší procento. A tady máš sílu vlastně té mince, s tím to stíráš, takže ti to stírá líp a tady máš samozřejmě velikost, jakou plochu ti to dokáže stírat. Takže musíme teďka na chvilku stírat talíře, ale to není problém, doufám, že nám nejebne. Je to tady, ty vole. Jasně, chápu. Congestrovinný trash, no jasně. Ten koš máme tady. Teďka kupovat nebudem. Teďka dáme k ničemu ještě, jo. Potom jsou tam tikety, ve kterých vlastně ty stíráš a dostáváš za to, jakoby hledáš ten symbol. A když najdeš ten správný symbol, tak samozřejmě vyhraješ. Jenomže tam jsou i špatné symboly. Za to ty můžeš prohrát 3x tolik, co prostě jsi to koupil, že jo. No vidíte, teďka to stírá úplně jinak. A to jsem zvyšenou a máme tady jackpot jak svině. Máme nové tikety, za lepší ceny, bla. Teďka už vyhráváme lepší, protože ten tiket už je fakt jako vylevlovaný. Už to máme dokonce na 2 na level 3, či? Ne, jenom na level 2, ok. Když koupíš co nejvíce toho štěstí, tak ty potom na těch větších tiketech máš extrémní štěstí, jo. A potom už ti padají fakt jako dobré věci, tady zase jako para hovno, jo. No 30, hej, koupil jsem to za 10 a padlo nám $30. A už mám prostě 50% šanci na to, že hrajeme $71. To je fakt jako crazy. No, já teďka co nejvíc poskreču tyhle tikety, jo. Protože my potřebujeme koupit, vymaxovat. To jsem nechtěl koupit. No to je jedno. Tady ještě nemáme nic špatného, jo. Tady nemůže padnout špatná věc. No, můžeme jenom prodělat, což jsme teďka prodělali. Takže my tady prostě budeme teďka stírat, kámo, do té doby, než nám padne asi $1000 a upgradem si tohle. Už to máme. Super. No, top. Boom. A teďka čum, jo. 55% šance, že nám padne 186, to nám bude padat skoro pořád, kámo, prostě už jeby. No, to je už. Koupíš to za 10 a máš 176 profit. To si jako hotovej už úplně. Takže teďka se nám vyhodí teďka je výhodné, no to jsem to zařval kokot. Kámo, doufám, že to bude slyšet. Já nevím, ono to furt skače nějak divně, já ten zvuk nemůžu. Já nevím, co s tím je, kámo, nevím, co s tím je. Máme nový tiket, výborně. Co chceš? Jo, jasně. Teďka už tady na tom tiketu bude vlastně to, že ty můžeš prohrát a jakoby jít actually do minusu, jo, což je na hovno. A už můžeme teoreticky tohle, protože už to štěstí budeme mít dobré, podle mě. Jo, 400. OK, tam to ještě 2 šance, poslední šance. Dobře, tak ještě jedna. OK, ty to sypem. Pojď sypni ještě jednou potřebuji. Sypni. Naser si. A teďka už podle mě budeme mít fakt hodně štěstí, kámo. No, čum na to. Jackpot jak svině. Další tiket za $10,000, kámo. To už je dobrý, ale to si teďka nekoupíme. No ale počkej, máme teďka ten Apple Tree, jako on je to hovno na začátku. Podle mě to fakt jako vůbec nebude sypat, kámo. Podle mě to nemá cenu kupovat ještě. Ještě musíme vylevlovat pořádně ten los. A už jsem to koupil, nechtěl jsem se překlik, kámo, do prdele. Tak jdeme na to, takže tady je 16% šance na červa, jo. Máš minus $20, což je v pohodě, ale nesmíš ho prostě, když ho najdeš, no tady je. Tak ho nesmím stírat, protože
když ho budu stírat, tak a stejně jsme nic nevyhráli, čum, jo. To prostě nemá cenu kupovat. A teďka tohle musíme hodit do koše, který si hnedka koupím, protože kdybychom si to nechali a jste vlastně setřeli ten los, tak jsme v mínusu, že jo. Takže ty to prostě nesmíš stírat, na to je tady ten koš, že ty to nenajdeš, teda ty to najdeš toho červa a hodíš do koše, abys to nemusel stírat, abys nebyl v mínusu. Jako furt tady ten los asi sype nejvíc, jo, protože to máš za 10. No máme štěstí, kámo, za 25k kupuju, protože teďka už to bude hodně sypat, kámo, podle mě. Já jsem nechtěl koupit ten strom. Nevadí, máme dost peněz. Zkusíme, jestli nám sypne strom. 2 jabka, červ, dobrý, máme jabka. 4 litry, dobré, jsme 2 litry v plusu. Vylevlujeme, kámo, to ten los, protože toto, když vylevluješ, tak a máme quick cash už. Ale nevím, jestli fakt to má cenu teďka kupovat ten quick cash, kámo, co chceš. Jo, jasně. Teďka jsme dostali fén, který my položíme tady a když ho zmáčkneme, tak ty nám to odfouká tomu botovi. Jako ten bot teďka to nemá cenu fakt kupovat, jo, toho bota, protože ještě nejsme na takové úrovni, aby jsme toho bota potřebovali. My musíme teďka asi vydělat co nejvíc na to štěstí nahoře, protože to štěstí ti fakt strašně pomáhá, kámo, to je jako crazy. Ale víte co, můžeme to koupit, můžeme to klidně zkusit, jo. Tady podle mě nemůžeš nic projebat, ne, nemůžeš. Ale tady na to podle mě nic nasypne, na prvním lose. No, jasně, no. Zkusím to ještě jednou. Dobře, OK, teď nám to syplo, ale jenom 5, což jsme prodělali. Tak a kupu štěstí. Teďka tady už budeme mít podle mě sypačku po každé. Dobře, jsem to zakřik, kámo. No, skoro po každé. Dobře. Koupím quick cash. Tady už by nám to mohlo trošku sypnout. Doufám. No, co? Prachy nebo coiny? Nic, jo. Dobře, tak ještě jednou to zkusíme. Prachy? Boom, 55 litrů, kámo, OK. Teď nám to syplo jako prase. Štěstí už ze 3/4 milionu skoro, to je crazy. Coiny? Dobře, to je jaký dobrý, 15 000 plusu. No, už tak, OK. Ty pičo. Tak to jsme na tom nasypali mrdu. Dobře, tak tohle už taky sype, kámo. Sice to jde špatně stírat, ale už to dobře sype. Jo, ale teďka už to hodně často sype, no kámo. Že to už je fakt vylevlované a už to fakt jede. Boom, 50 litrů. Pokud budeme mít na to štěstí, to 100% hnedka koupím, protože potom to bude sypat ještě víc, kámo. Boom, 50 litrů. Boom. 169, boom, štěstí. Tak a teď na to čumkám, teď to sleduju. Teď bychom měli fakt mít štěstí, jako doufám. No, dobře, není špatný. Já nevím, co se děje. Diamant. Ty vole, no to mě poserká. Coiny, no, tak to je jasný, kupujeme štěstí, teda štěstí. A dokonce nám je byl jackpot, kámo. Další diamant? Nazdar. Ty pičo, to sype, kámo, jak ze mrtuš. A víš, co já udělám? Víš, co já teďka udělám? Víš, co udělám? Koupu štěstí. Zase koupím štěstí. Ok, tady je bot. Tady je ten fan, tady nám teďka k hovnu, stykíme dám taky k hovnu, toto koupíme, toto. Tak a my teďka nakoupíme losy a to mu prostě dáme, kámo, on bude stírat jakoby za nás. Čemu vidíš a ty si to jenom vyzvedneš. A sype to. Jako on je to dobrý. Potom, jako když už fakt toho máš dost, máš jebu peněz, máš to všechno vymaxované, tak to je mega dobrá, kámo. No nic, to by tedy final chance, jo. A tady tím bych to ukončil, jo, protože ty tady máš final chance loss, na kterém ty buď vyhraješ všechno, anebo všechno prohraješ a prostě konec a začínáš zase od začátku. Nevím, kde to je napsané, teďka tady někde to máš napsané, kolik ty si měl jackpotů, tak to ty máš takové ječka, takové jakoby body. A ty si za to maxuješ, třeba že na začátku začínáš s větší procentní šancí ze štěstím. Nebo že když střeš celý los, tak máš prostě automaticky prachy, i když ti tam nic nepadne. Nebo něco takového, jo. Což je dobrý, ale je to strašně dlouho ta hra potom, kámo. Protože tady je fakt tolik losů, tolik levelů a všeho, kámo, že to je prostě crazy. Takže já udělám teďka jenom jednu věc. A to je to, že ještě to nebudu kupovat. Krásně. Tady můžu dostat checkpoint zmrt. Tak nic. Škoda. Jeden diamant, kámo, chyběl. No to bychom dostali jackpot jak hajzl, no. To je 0,1% šance, kámo. Zkusíme tu lucky cat. Tady když dostaneš kost, tak minus 500. Jasný, ok. Tlapka. 400, takže jsme viděli kilo, to nic. Tady toto si 5000krát víc. Teďka vydělám na to štěstí, koupím štěstí, koupím tam to za 500 milionů, asi ne, to za 50 bilionů vůbec, kámo, to už jako není šance. Teďka musíme vymaxovat tady toto hlavně, já mu to najebu ty losy všechny, to ty nejvíc nakupujem, kámo. Potřebujeme teďka štěstí a tu lucky cat. A ukážu, jestli zkusíme ještě jackpot rychle u lucky cat, ale to si nemyslím, že nám je jedno, protože tam ten jackpot je fakt, kámo, hard, to není jen tak. Máme 81 milionů, přemýšlím, že, aha, super. Štěstí ještě vymaxujeme. Dobře, teď kdyby jsme koupili lucky cat, tak si myslím, kámo, že už by nám to fakt mělo sypat podle mě. Tak pojď lucky cat. To je co? To je nic, to je to je nic, to je nic a to je nic. Super. Jackpot.
ale 10 míčů, to je nic moc. Tlapka. OK, to je taky dobrý, taky nasypem, ale ne tolik jak tady, kam. Tady nám tak sype víc. Ještě můžu teoreticky vymaxovat nebo ukázat, jak funguje ten fan. Sticky mat, to je prostě, že dáš tady a ono ti to neodletí ten los, že jo? Aha, toto můžu koupit, toto klidně i toto. Koupím tu kapacitu, kámo, a klidně i ten fan speed. Mám teďka sice k hovnu, ale jenom chci ukázat, jak to funguje. Takhle ten fan a ono ti to prostě všechno dá toho bota, jo. Je to dobrý potom ke konci, jako fakt je to dobrá věc, protože ty toho nakoupíš fakt jako čum, jo. Jitter click. Nakoupíš to hjebu a potom jenom takhle klikáš. A když se ti to dostane k němu, tak ty potom jenom takhle trošku klikneš a všechno se ti to dostane k němu, jo. Takže ty vlastně nic nemusíš dělat. No, máme final chance, ale a ty kosti už asi nepadnou. Už tady fakt máme jako maximum neštěstí, kámo, nebo schválně, jestli nám padne kost, jo. Abych to ukázal jenom, jak to vypadá. Ale když chci, ať mi to padne, tak mi to nepadne, kámo. Prostě nepadne. Kámo, já bych chtěl, aby mi padla kost jenom. Jako mám na to 0,5 šanci, jo, ale mě to padalo furt, když jsem to zkoušel, ta kost. Teď mi to nechce padnout, chápeš? Čum na to. Tak tady přemýšlím, že mi to stejně nepadne. Tady nám taky opadal ten červ furt, ale tady už prostě mi to nepadne. Podle mě. Dobře, padne nám ta kost. Mám to zkoušet, kámo, má to cenu. Já nevím, jako mělo by nám to padnout, jo, ta 0,5 šance je sice nejmíň, ale no takhle, kdyby nám to nepadlo, tak prostě, kámo, máš tam kost, kterou setřeš a udělá ti to minus 500. S tím, že nám tady padají takové jeby, tak těch to 500 000 tam nic jako neudělá, jo, v tom. Tady si čum, já tady zvedávám losy jenom. Moje podle mě. Další, pojď. Kámo. Škoda, nic, uvidíme toho ještě víc, kámo. Já věřím, že nám to padne, hele, dáme tam ještě scratch size, rychle. Poslední losy, toto jsou poslední losy, co mu dávám. Všechno si to potom vyzvedneme a koupíme final chance a to bude hotovo, kámo, to už bude potom konec. Buď všechno vyhrajeme, nebo všechno prohrajeme, prostě to už záleží, no. Už budeme mít bilion. Čum teď stír, Kámo, tam bylo tolik losů, neříkej mi, že ani v jednom nebude šance na ten super jackpot, ještě jsem si upgradeul štěstí, to mi fakt neříkej, že v žádném losu nebude, ještě 11 losů, posledních 11 losů, kámo. Posledních 11 losů. Ryba vůbec nás to nezajímá, 78 milionů, posledních 6 losů, ok, mezi tím stihnu tady toto rychle, tak pojď, poslední 2 losy. Super jackpot, prosím, aspoň jeden, to si fakt děláš prdel, kámo. Hej, když to chci, tak mi to prostě napadne ani jednou. Jebu na to, hej, dívej, koupíme toto, bum, aha, dobře, tak máme ho tady, jo. Toto, kámo, teďka fakt, buď všechno nebo nic, Bude tam jedna smrtka, myslím, že tohle je smrtka, takže jsme v hajzlu. Druhá smrtka, třetí smrtka, jsme v hajzlu, takže jsme to všechno prohráli teďka, kámo. Všechno, co jsme teďka vyhráli, jsme prohráli. Nám volá, tentokrát to nevyšlo, třeba máme začít znovu uklidit tady a dám ti nové tikety. Tak máme to tady. Dostali jsme 5x jackpot, to znamená, že my si můžeme teďka vylevlovat. Jo, toto prestiž je za smrti, tady máme prestiž, jo, tady že třeba startneš s tím scratchbotem. Aha, tady máš větší houbičku na to utírání. No a teďka dáš prestiž a spavneš se znova. A zase začínáš jakoby od začátku. Ale máš plus 45%, máš jakoby víc věcí, máš větší procenta a hlavně teďka, jako dívej, jo, tady budou podle mě zase stejné tikety, předpokládám. To už teďka od začátku vidíš, že ta houba je obrovská, jo. No, už nám poslal tikety, už nám ani nevolá, už nám nic neříká, bum. Už. A tady je katalog hashtag 1, tady budeš mít katalog hashtag 2 a hashtag 3 a potom už ty losy jsou extrémní, jo. Tam už máš fakt prachy, to jsou obrovské losy, jo. Takže tady bych to, kámo, ukončil. Ještě dáme jenom druhý level. Už teďka, vidíš, jak to sype? Už teďka od začátku to sype. Bum, tady máš upgrade a jdeš zase úplně, kámo, od znova. Takže já doufám, že to celé, kámo, nahrávalo, protože jestli ne, tak se normálně dojebu z toho. Děkuju za sledování tohohle videa, děkuju, že po dlouhé době jsem zase, nevím, proč za to děkuju, kámo, protože jsem dělal já, prostě po dlouhé době jsem se zapl video, tak doufám, že se vám to bude líbit, doufám, že vás to bude bavit. Mám v plánu natočit i kecací normální videa, kde budu mluvit normálně do kamery a ne prostě hrát něco, jo. Ale teďka jsem strašně to chtěl natočit tu hru, protože mě to baví, doufám, že to bude bavit i vás, je to fakt jako brdel. Dopaminová prostě věc, kámo, nasype ti to serotonin, úplně všechny hormony, co existují, štěstí. Budu rád samozřejmě, když mi napíšete, budu rád za vaši zpětnou vazbu dolů, když mi napíšete, co si o to myslíte, co si myslíte o téhle hře, co si myslíte, co byste chtěli ještě vidět, jestli nějakou hru, nebo jestli nějaké video, kde budu mluvit, nebo něco jiného, to už je, že samozřejmě na vás. Takže se uvidíme další videa. Pa.